Vážení diváci, do dnešního archivního žurnálu jsem vybral další snímky z českého zvukového týdeníku Aktualita. Tentokrát na téma protektorátní železnice. Provoz na tehdejších českomoravských drahách uvidíte z různých úhlů pohledu a z dobových komentářů se dozvíte, jak velký význam byl tehdy železniční dopravě přikládán. Začneme šotem z podzimu 1940, ve kterém se parní lokomotiva řady 4860 objeví v poněkud nezvyklé situaci. Největší rychlíková lokomotiva českomoravských drah, těžká 100 tun, byla dopravena z kolejové vlečky na staré výstaviště. Zde byla umístěna na dopravní výstavu, která se konala v rámci podzimního pražského veletrhu. Lokomotiva byla elektrickými jeřáby vyzvednuta do výše 2 metrů a usazena na obrovský podvalník systému Kullmayr. Tento podvalník je chloubou německé dopravní techniky. Je schopen převážet bez kolejí nejtěžší lodě, vagony a kvádry. Důmyslná přeprava lokomotivy, abychom tak řekli po suchu, trvala téměř 2 dny. Kullmayrův valník se při ní dokonale osvědčil. Českomoravské dráhy se snaží všemi prostředky zvyšovat pohodlí a bezpečnost cestujících stejně jako úspornost provozu. Náš operatér byl hostem v měřícím voze Českomoravských dráh. Právě se zkouší výkonnost lokomotivy připnuté k dálkovému rychlíku. Nejrůznější měřící přístroje zapisují ujetou dráhu, čas a rychlost. Zkoušející je spojen se strojvedoucím telefonicky. Z těchto údajů se stanoví výkonnost stroje při určité spotřebě uhlí. Zde vidíme, jak se zkoušejí osobní vozy. Přístroje zaznamenávají otřesy vozu a objevují jejich původ. Hlukoměrem se stanoví síla hlomozu při jízdě. Ministerstvo dopravy a techniky pořádá akci pod heslem Na každém voze záleží. Každého železničního vozu je třeba k přepravě důležitých hospodářských výrobků, nutných k výživě obyvatelstva a průmyslové či jiné práci. Vůz, který přivezl zboží, se musí hned vyložit a uvolnit opět pro další práci. Stovky pilných rukou vykládají kvapně, ale i pečlivě dovezené zboží a ukládají je do skladiště. Moderní stroje zrychlují vykládání a nakládání zboží. Zboží dopravuje se do skladišť elektrickými vozíky. Každá firma si musí odvést své zásilky neprodleně po obdržení oznámení. Jen tím, že každý bude přesně dodržovat pracovní plán, uvolní se železniční vozy a budou se moci znovu zapojit do zásobovacího systému Čech a Moravy, neboť na každém voze záleží. Moderní nádraží je složitý, na nejvýš přesně pracující organismus. Podíváme se na největší nádraží v protektorátu. Je to nádraží v Přerově. Projíždí tu denně na 250 vlaků a je tu víc než 100 km kolejí. Sta zaměstnanců od výpravčích vlaků až po traťové strážníky se stará o bezpečnost cestujících a zboží. Topí
čírnách jsou stáje obrovských lokomotiv, kterým se zde věnuje všemožná péče. Přerov, kde se křižuje doprava ze západu na východ s tratěmi ze severu k jihu, je řízen elektricky. Zde bylo zřízeno první elektrické zabezpečovací zařízení na pevnině. Toto zařízení se neustále zdokonaluje. Vyhybky se ovládají z ústředny. Rovněž signály se ovládají z ústředního stavědla. Válka klade na železnice největší úkoly. Naši železničáři plní ve dne v noci svůj odpovědný úkol s obětavostí téměř bezpříkladnou. Filmový týdeník Aktualita se už od podzimu 1938 promítal ve dvou verzích, A a B. Politické a později i válečné šoty byly v obou verzích stejné, témata kulturní, technická, sportovní a jiná se od sebe lišila. Někdy bylo dokonce stejné téma, stejný komentář, ale obrázky, jako v případě reportáže z Přerova, byly jiné. Moderní nádraží je složitý, na nejvýš přesně pracující organismus. Podíváme se na největší nádraží v protektorátu. Je to nádraží v Přerově. Projíždí tu denně na 250 vlaků a je tu víc než 100 km kolejí. Sta zaměstnanců, od výpravčích vlaků až po traťové strážníky, se stará o bezpečnost cestujících a zboží. V topírnách jsou stáje obrovských lokomotiv, kterým se zde věnuje všemožná péče. Přerov, kde se křižuje doprava ze západu na východ s tratěmi ze severu k jihu, je řízen elektricky. Zde bylo zřízeno první elektrické zabezpečovací zařízení na pevnině. Toto zařízení se neustále zdokonaluje. Výhybky se ovládají z ústředny. Rovněž signály se ovládají z ústředního stavědla. Válka klade na železnice největší úkoly. Naši železničáři plní ve dne v noci svůj odpovědný úkol s obětavostí téměř bezpříkladnou. Aby vlaky jezdily pravidelně a bezpečně, je celá železniční doprava pevně spjata jízdními řády. Jejich sestavení není ale věcí snadnou. Málo kdo ví, že se začíná pravítkem a tužkou. Do grafické sítě, na jejíž vodorovné ose jsou naznačeny časy, na svislé pak stanice se zakreslují různě silné čáry. Nejprve nejsilnějšími čarami rychlíky. Tyto čáry jsou strmé a skoro nepřetržité, protože rychlík jede velkou rychlostí a zřídka zastavuje. Po stanovení poloh rychlíků a spěšných vlaků nutno vetkati hustou síť jízdních řádů, osobních a nákladních vlaků. Tato tajemná spleť přímek zobrazuje zasvěcenému veškerou dopravu na příslušné trati. Udává, kde vlaky zastavují, křižují a se předjíždějí, všechny přípoje a jiné podrobnosti. Nákresné jízdní řády jsou určeny jen pro vnitřní služební potřebu. Z nich se pak sestavují všechny ostatní. Nejprve takzvané návrhy, jež po příslušných opravách slouží k tisku vývěsních jízdních řádů. Jejich knižní zpracování je úřední jízdní řád. Úmyslný grafický postup zaručuje naprosto stejné vypracování obou. Thank you.
vedoucí a vlakový personál mají svoje služební jízdní řády sešitové. Uspořádat vlaky na trati tak, aby si navzájem nepřekáželi, je úkolem odborníků, kteří musí znát nejen techniku zpracování jízdních řádů, ale také dokonale ovládat technické vybavení tratí. A nakonec je jízdní řád harmonickým kompromisem mezi možnostmi železnice a potřebami těch, kterým dráha slouží. Elektrická dráha z Tábora do Bechyně oslavila letos 40 let svého trvání. Je to jubileum významného technického díla, uskutečněného českým vynálezcem inženýrem Františkem Křižíkem, které již před 40 lety bylo tak dokonalé, že nebylo na něm třeba ničeho podstatného měnit ani při nedávné rekonstrukci. K pohonu dráhy použil Křižík stejnosměrného elektrického proudu o napětí 2x700 V. Tento tehdy průkopnický čin vývoj potvrdil a dnes téměř všechny elektrické dráhy na světě jezdí na stejnosměrný proud o vysokém napětí podle Křižíkova vzoru. Zajímavá je také trasa dráhy, která je vedena povrchově, tedy bez úprav terénu prokopávkami nebo navážkami, takže pro velké výškové rozdíly je parní provoz na této trati nemožný. Svědčí to o velké jistotě konstruktéra, když v roce 1902 prosadil stavbu dráhy na elektrický provoz, tehdy tak málo vyzkoušený, bez možnosti náhradního parního provozu. Po každé cestě zajede vlaková souprava na odstavnou kolej a již přispěchají ženy, aby se podjali Herkulovy práce vyčistit železniční vagóny. Uvnitř se vozy zbavují prachu, sazí, odpadků a nečistoty. Zárodky nakažlivých chorob se ničí dezinfekčními roztoky, aby zdraví cestujících nebylo ohroženo. Rozprašovaná horká voda dokončí očistný proces. Vnější stěny vagónů se čistí elektrickými rotačními kartáči. I ve válce se Českomoravské dráhy snaží všemi prostředky vytvořit ve vlaku čistotné prostředí, záleží však hlavně na cestujícím obecenstvu, aby zvýšenou ohleduplností pomohlo čistotu udržovat. Železniční trati zasažené při nepřátelských náletech svrženými pumami se bezprodleně opravují, aby se co nejdříve opět navázalo přerušené spojení. Přerušena přímo v nádražním prostoru, začne se s opravou nejméně poškozené průjezdní koleje. Tento snímek o žalostném stavu protektorátních železnic se objevil v úplně posledním filmovém týdeníku na začátku května 1945. Téměř nikdo ho neviděl, protože druhého dne vypukla revoluce
a biografie dočasně skončily. Končí i náš dnešní pořad, ve kterém jste opět mohli uvidět něco neznámého či dávno zapomenutého. To se týká i reportáže z nákladového nádraží na Žižkově z roku 1940, která se však dochovala jen v němé, neúplné podobě. Mimochodem, sousedství tohoto nádraží je už od konce války Národní filmový archiv. Z jehož sbírek jsme ten dnešní pořad vytvořili. A nejenom ten dnešní.